vás u Čep Insurance Talk, rozhovoru o jistotách a nejistotách a tentokrát také o tom, jaké je to pracovat v pojišťovnictví. Naším hostem je dnes žena, která prošla malými firmami i velkými korporacemi. Pořád se ale vrací právě do pojišťoven. Tentokrát jako šéfka HR vybírá a pečuje o talenty v pojišťovně Alliance. Naším hostem je Eva Koubíková. Dobrý den. Dobrý den. Proč pojišťovny? Co vás na nich tak láká? Mně přijde ten pojišťovací biznes velmi zajímavý z toho úhlu pohledu, že pojišťovny se starají o svoje klienty v těch situacích, které jsou pro ně nejtěžší. Ať už to může být tornádo, ať už to může být porouchané auto, ať už to může být nějaký zdravotní problém, pojišťovny jsou tady, aby pomáhali svým klientům. A mají nějaká specifika, co vyžadují od lidí, kteří pro ně pracují? Mají pojišťováci, když to tak shrnu hmm. do jedné rodiny, nějaké jednotné charakteristiky? Určitě je to velká odbornost, znalost produktů. A pak si myslím, že druhou takovou kompetencí velmi důležitou je lidský přístup a budování důvěry. A pak si myslím, že je to chuť se učit, protože nejenom pracovní trh, ale samozřejmě i pojišťovnictví se Velmi intenzivně mění a všichni se musíme vzdělávat a rozvíjet, nejen v té své profesionální odbornosti, ale samozřejmě i v těch osobních kompetencích. Vy jste to tam tak hezky zmínila, ale já když si představím, že potřebuji někoho odborného, hmm. který umí s čísly, protože hmm. pojišťovnictví je o číslech, ale je zároveň tak. někoho, kdo umí komunikovat s lidmi, tak si říkám, že lidí, kteří mají tuto kombinaci, není mnoho. Není mnoho. <laughs> Není mnoho, proto pečlivě vybíráme a um, začínáme vlastně spolupracovat už uh, ze studenty na vysokých školách. Uh, pečujeme vlastně o ně už v rámci studia a samozřejmě i rozvíjeme naše zaměstnance během té doby, uh, kdy pracují pro naší firmu. Považuji to za velmi důležité, uh, jak jsem říkala, osobní i ten odborný rozvoj. Četla jsem. Že takový pojišťovák musí znát svého klienta, nebo často zná svého klienta lépe než jeho lékař. Takže to musí být asi i někdo, kdo dokáže být důvěryhodný pro toho klienta. Což je další prvek, který hmm. přidává k tomu, že asi nebude v pojištěvnictví dostatek lidí. Máte pravdu, ta důvěra je velmi důležitá a je to vlastně i jedna z našich firmních hodnot. Důvěra, respekt ke klientovi, spolupráce, podnikavost, vůbec a vlastně ten lidský, lidský přístup je jednou z našich hodnot a velmi dbáme na to, aby jak naši zaměstnanci vůči sobě jednali s respektem a s důvěrou, tak i samozřejmě jsme se takhle chovali ve vztahu ke klientovi už dlouhodobě. Vy jste zmiňovala, že pracujete už se studenty, že se hmm. je připravujete, poté vzděláváte hmm. už i své zaměstnance. Jaký jsou absolventi jako zaměstnanci? Záleží. <laughs> Záleží, jak který. A my jsme dlouhodobě partnerem Matematicko-fyzikální fakulty, protože zvlášť oblast pojistné matematiky je uh, oblast, kde ten nábor je velmi složitý, takže už tam se snažíme spolupracovat se studenty. Nabízíme jim brigády, částečné úvazky. Máme jednu kolegyni, která je v rozvoji studentů úplně, úplně úžasná. A musím říct, že co u nich oceňuje, je velká chuť se učit, vlastně přicházet s novými věcmi. Je to takový svěží vítr, který vlastně k nám, k nám, přichází a jsme moc rádi, když se potom rozhodnou zůstat. Čili to není tak, že by k vám musel přijít hotový člověk, hmm. ale má jednu odbornost a zbytek vy už si dopracujete. Důležitý je asi talent a ta ochota se učit, kterou jsme zmiňovala hned na začátku. Je to tak. Je to tak. Na některé pozice samozřejmě hledáme už seniorní odborníky, kteří v uvozovkách přijdou hotoví a můžou hned od druhého dne začít pracovat. Ale u některých pozic se nám velmi osvědčuje už začít pracovat ze studenty během vysoké školy, věnovat se jim, pomoci jim třeba při diplomových pracech a vlastně připravovat si je a rozvíjet si je na tu budoucí kariéru. A protože pojišťovny jsou velké firmy, tak ta možnost posouvat se kariérně je opravdu veliká, nejenom v rámci České republiky, ale samozřejmě i do zahraničí. Předpokládám, že tedy už jste naznačila nejtěžší obsadit pozice pojistných matematiků a analytiků? Je to jedna z oblastí. Řekla bych, že ta druhá oblast, a není to jenom, bych řekla, bolest pojišťoven, ale celého trhu, tak je samozřejmě IT, kde se udává, že nám chybí až 30 tisíc specialistů. A určitě je to oblast, která se strašně rychle rozvíjí, jde dopředu a hledat lidi v této oblasti je velmi složité. A je šance, že tam přijde na takovou pozici někdo, kdo nemá tuto odbornost vystudovanou, ale vidíte v něm šanci, že se to naučí, nebo je to natolik specifické, že řekněme analytik datový jako takový nemá šanci se doučit tu pojistnou analytiku? Tak musím říct, že u té pojistné matematiky opravdu dbáme na to, aby tam to vzdělání bylo, protože ta odbornost je opravdu velmi úzká, velmi specifická. Tam asi úplně si nedokážu představit, že by například někdo s nějakou jinou vysokou školou se tohleto, tohleto doučil. Nicméně jsou samozřejmě pozice, u kterých je možné, když vlastně člověk začne úplně v jiném oboru a vlastně postupně se doučí. Jaká je fluktuace v pojišťovnictví? Já, jak se potkávám, zejména s manažery z pojišťoven, tak mám pocit, že to je taková láska na celý profesní mm -hmm. život, někdy nejen ten profesní. Platí to napříč? Já bych řekla, že u řady zaměstnanců je to láska na celý život. Já jenom, když si vezmu Allianz pojišťovnu, tak tam průměrná doba pracovního poměru je asi 7,5 roku. Máme tam zaměstnance, kteří dokonce jsou s námi 30 let, což už je opravdu velmi dlouhá doba. A máme tam srdcaře. Je prostě vidět, že je to druh biznesu, který lidi opravdu, nebo určitý druh lidí táhne a jsou v něm rádi. Je pojištěvna dobrý zaměstnavatel? Já jsem přesvědčená, že ano. <laughs> Já jsem přesvědčená, že ano. Ono se to velmi ukázalo během COVIDu, a myslím si, že i teď, během této doby, která je velmi složitá, komplikovaná, ať už si vezmeme konflikt na Ukrajině, energie, inflace, myslím, že pojišťovny patří mezi velmi stabilní zaměstnavatele. A vlastně ta stabilita nám dává velkou sílu a zároveň i prostor věnovat se tématům, na které bychom asi jinak neměli čas, například rovný přístup, nejenom k odměňování, udržitelnost. A pak si myslím, že velmi důležitým fenoménem je psychické bezpečí a mentální zdraví lidí. To myslím, že jako během, během covidu se ještě zintenzivnilo a spatřuju to jako oblast, které by se měly věnovat všechny firmy. Takhle to vypadá jako velmi dobrý zaměstnavatel. Přesto jsme se už bavili mm. o tom, že samozřejmě ten nedostatek lidí, který je celkově v Česku mm. neustále, tak dopadá i na pojišťovny. Jak Máte tak? recept na to, jak přilákat víc studentů už k těm oborům, mm. které vy potřebujete? Určitě si myslím, že pro ně může být zajímavá jednak nabídka té velmi odborné práce. Potom určitě, co mladé lidi u nás si myslím velmi táhne, tak je firemní kultura, o které jsem mluvila, která je velmi otevřená, která je přátelská, která podporuje růst a zároveň dává i velký smysl. U řady mladých lidí právě vidím, že práce, která má smysl a která jim vlastně pomáhá neustále se zlepšovat a růst, je pro ně velmi důležitá. Když se podíváme pak na porovnání toho finančního sektoru, já když se hmm. koukala samozřejmě ano. na tabulky profesí, tak hmm. nejlépe placení jsou ti, kteří, které jste taky zmiňovala, že jich je nedostatek odborníci ano. v informačních a komunikačních technologiích. Ale hned druhá kategorie jsou právě peněžní a pojišťovací hmm. služby. Hmm. Tam ale spadají i banky. Jak soupeříte s bankovním sektorem o ty správné lidi? Já bych řekla, že my nesoupeříme. Um, <laughs> Ano, to bankovní prostředí je přece jenom trošku jiné než to pojišťovací. Myslím si, že i vyžaduje trošku jiný typ uh, lidí než, uh, než pojišťovny. My spíš než že bychom soupeřili, tak spíš nabízíme možnosti. A uh, jak jsem říkala, v pojišťovnách ty možnosti jsou velmi otevřené, ať už lokální nebo ty zahraniční. Je tam opravdu možnost růst. Pokud tam člověk je třeba i 10 let, může vyzkoušet různé typy. Týmů, rezortů, uh, rozvíjet se. Takže. Není to nuda. Není to nuda. <laughs> Dobře, a jak se tohle změní teď s nástupem automatizace? Hmm. Čím dál tím víc právě i od COVIDu se bavíme o tom, jak se rychle mění pojišťovnictví, hmm. jak se automatizují činnosti, které automatizovat jdou. Hmm. Jak to změní požadavky na lidi? Hmm. Myslím si, že automatizace a vůbec využití umělé inteligence je velký trend a ještě se to bude zintenzivňovat. Už teď v podstatě dá se, dá se říci, že umělou inteligenci využíváme v rámci firmy v různých procesech a jsou to spíš části procesů, například v likvidaci. Já jsem byla úplně fascinovaná, když jsem viděla, jak umělá inteligence dokáže vyhodnocovat například fotografie od klientů, vlastně sama určit, jestli je to malá škoda nebo totální škoda. Dokáže vyhodnotit, jestli fotografie vozidla jsou dostatečné. To znamená, proces, který by jindy trval hodiny, se nám vlastně zrychluje na minuty. A tímhle směrem si myslím, že určitě všechny firmy půjdou. A bude to mít dopad na lidi v tom, že někde budou navazovat na část procesu, která už je vytvořená umělou inteligencí, což nebude úplně jednoduché. Někde možná ten proces celý bude vytvořen umělou inteligencí a lidé v podstatě potom budou mít mnohem více času věnovat se klientovi. Takže určitě se ta práce změní. Myslím si, že je to veliká výzva. Rozvíjet vlastně zaměstnance v digitálních dovednostech, nejen pro pojišťovny, ale vůbec pro všechny zaměstnavatele na trhu. Hodně se teď diskutuje, právě které profese jsou, řekněme, hmm. nejohroženější nebo nejnahraditelnější tou umělou inteligencí. Hmm. Protože se říká, některé zaniknou, některé se budou muset hmm. změnit a některé naopak budou muset vzniknout. Hmm. Děláte si nějakou takovou prognózu pro sebe, hmm. abyste věděli, koho budete za pár let potřebovat a kdo naopak už potřeba tolik nebude? Děláme. Mm -hmm. My jsme vlastně s tím uh, začali před dvěma lety. Říkáme tomu strategic workforce planning, to znamená plánujeme si na pět let dopředu, uh, jakou teď, jaké teď máme složení zaměstnanců, jaké dovednosti mají, co budeme potřebovat, jak se nám změní ta práce i právě v souvislosti s umělou inteligencí, kde například se nám ta práce zefektivní tak, že se nám uvolní ruce. A kde naopak budeme potřebovat nové lidi? A děláme si i plán, jaké dovednosti vlastně se ti lidé budou muset doučit, aby vůbec byli schopni tu práci v budoucnu vykonávat. Takže určitě tohle považuji za velmi, velmi důležité. Spolupracujeme na tom s manažery a je to součástí naší vlastně HR strategie. Chtějí se lidé, kteří už v pojišťovnictví jsou, přeorientovávat, učit nové věci? Nebojí se toho těch změn, ale naopak jdou tomu naproti, řekněme? Řekla bych, jak kdo, máme takové nadšence do digitálních technologií, kteří si je sami vyhledávají a sami přicházejí s tím, co by se ještě dalo udělat jinak, co by se dalo zlepšit. A pak tam samozřejmě máme některé zaměstnance, pro které ta změna je velmi těžká. No obecně A ty se změny nemáme podpořit. rádi. Je to tak. Tak je to, je to tak. trošičku se sami naštelovat tím správným směrem. Hmm. No on ten nástup navíc asi nebude tak úplně rychlý, což si všichni říkáme, hmm. máme ještě čas. Ale jak tedy pracujete s tím, abyste měli už teď dostatek lidí, například daří se vám dostávat zprátky, zpátky do práce, alespoň hmm. na částečné úvazky třeba maminky malých dětí, protože to víme, hmm. že to je velká bolest českého pracovního trhu. Hmm. Je to tak a dokonce bych řekla, že s tím, jak ten český trh je opravdu uh, neúplně jednoduchý, co se týká náboru, tak o to více vlastně uh, si myslím, že je na firmách, aby se věnovaly retenci zaměstnanců a hlavně podpoře pracujících rodičů. Uh, my jsme například pro ně vytvořili uh, nový web, vytvořili jsme pro ně videa, kde se můžou vzdělávat už během rodičovské dovolené a velmi dbáme na to, aby ten kontakt se nepřerušil. Pokud například maminka je doma tři roky, ta firma za tu dobu udělá obrovský skok dopředu. Takže říkáme jak rodičům, tak manažerům. Zůstaňte spolu v kontaktu, komunikujte spolu a řekněte včas, a teď tím myslím ty rodiče, že se chcete vrátit. A my uděláme všechno pro to, abychom vám tu možnost vytvořili. Takové to měsíc před koncem a mateřské tříleté se ano. ozvu prostě není správně. Ano, je to tak. Vy jste, myslím, jedinou pojišťovnou v České republice, která získala certifikát IDGESS, který potvrzuje snahu o rovné příležitosti hmm. pro muže a ženy. Co to vyžaduje? No, <laughs> vyžaduje, to, vyžaduje to mít všechny procesy ve firmě nastavené tak, že projdete osmihodinovým nezávislým auditem, kde vlastně to všechno odprezentujete. A když mluvím o procesech, tak to není jenom odměňování, tak je to i, jak máme nastavené směrnice, jak se k sobě chováme, jakou máme komunikaci, jestli máme rovný přístup i při náboru nových zaměstnanců, jestli máme rovný přístup při kariérním rozvoji a nástupnictví, jestli vůbec ženy mohou postupovat v rámci firmy a dostat se například do top managementu nebo do uh, představenstva. To znamená, je to poměrně složitý proces, <laughs> kterým jsme prošli. Ale vlastně nám to velmi pomohlo identifikovat oblasti, kde se ještě můžeme zlepšit. Ono to navíc není jen o tom že ženy muži. Je to tak. Ale řekněme i mladí a ti zkušenější. Mm -hmm. Tohle je asi další problém, který úplně neumíme. Ale možná to není jen na vině, nebo nejsou na vině jen firmy, ale samotní lidé, že si možná méně věří. Nebo jak to vnímáte? Já si myslím, že když už jsme se bavili o těch, o těch rodičích, tak... Druhou takovou, ale řekla bych mnohem více opomíjenou skupinou, jsou právě zaměstnanci a zaměstnankyně 50 let plus. Vidím to jako skupinu s obrovským potenciálem. Máme tam vlastně lidi, kteří mají velkou odbornost, velkou zkušenost, velkou lidskou zralost. Zároveň už mají dospělé děti, mají chuť se vlastně věnovat té práci a je škoda je nevyužít. A je to určitě jedna, jedna z oblastí, které my bychom se moc chtěli věnovat v tom letošním i příštím roce a vytvořit právě i programy pro tyto lidi, abychom je mohli využít například v mentoringu. Když se podíváme právě na, tu, na ty rovné příležitosti, ať hmm. už z jakéhokoliv hlediska. To, že je teď mnohem přístupnější nebo samozřejmější práce z domova, hmm. ale zároveň využívání digitálních technologií, mění tohle tu pozici, nahrává to rovným příležitostem, nebo to naopak? možná tvoří další bariéru. Z mé zkušenosti to nahrává rovným příležitostem. Ale zase záleží k tomu, jak se k tomu, který zaměstnavatel postaví. Například my jsme umožnili našim rodičům, které, kteří se vrací z rodičovské dovolené, mít první rok 100% home office. Aby si mohli sladit svůj rodinný život, i ten pracovní, protože let, kdy to je velmi, velmi složité nastavit, Máme také nastavený home office standardně, tři dny v kanceláři, dva dny, dva dny doma, což zase rodičům třeba malých dětí dává mnohem větší prostor, jak si tu práci uspořádat a jak i ten rodinný život si uspořádat. To znamená, já si myslím, že to nové nastavení, ten nový způsob práce a ta digitalizace určitě pomáhá k těm rovným příležitostem. Vy jste zmiňovala mentoring, vy sama jste koučka, hmm. mentorka. Jak vnímáte šance? Mění se to, že si ženy už dokáží říci o lepší pozici, možná lepší plat, že si začínají víc věřit a sami neuvažují, možná tím způsobem musím se rozhodnout, buď rodina hmm. nebo kariéra. Hmm. Já bych řekla, že se to mění. Uh, určitě vidím posun. A určitě tomu pomáhají i konference jako například Equal Pay Day a právě vůbec jako jiné vnímání v rámci firm, kdy se ženám dávají šance. A přesně jak jste říkala, už to není jestli rodina a kariéra, ale spíše to o tom, jak mohu sladit rodinu a kariéru, jak se mohu věnovat práci a zároveň mít dost času na děti. Vidím tam velký, velký posun, ale pořád je na čem pracovat. Tak vy jste taky příklad. Jak se vám to daří? Jak vy sama jste spokojená, <laughs> že to umíte sladit? <laughs> no, <laughs> tak byl to samozřejmě proces, ale řekla bych, že teď to sladěné mám. A právě mi velmi pomáhá ta možnost flexibility, že si mohu nastavit pracovní dobu tak, jak potřebuju, že mohu využít home office. A že mám i tu důvěru od svého šéfa, že když opravdu potřebuju ty děti třeba vyzvednout z kroužku nebo je s nima na soutěž, tak prostě můžu a zase si třeba tu práci dodělat večer. Takže no, všechny se snažíme. <laughs> ano a důležité je, že vidíme ty pokroky a díky, že nám jdete příkladem a děkuji i za rozhovor. Moc děkuji. To byla Eva Koubíková, HR direktorka Alliance. A pokud vás zaujal tenhle rozhovor, nebojte se podívat na další, ať už ve formě podcastu nebo videa. Video najdete na YouTube kanálu České asociace pojišťoven a podcast ve své oblíbené aplikaci. Hezký den.